Kusáček lidi. Když jsem si před vás připravil novou hru, je to Grady, nějak to, a natáčel to podle mě, já vím, že natáčel, já vím jenom o jednom youtuberovi, co to natáčel, žádným jiným nevím, kdo by to natáčel, jenom o Juku 70 asi, a nechci ho nějak kopírovat, a já už nebudu říkat A. Jo, a z Minecraftu se mi strašně nelíbí ta grafika, já si to přenastavím. Ale jako vy mi to nedáváte žádný komentáře, vy jste hodný. Ale se hodný v tom, jakože no konečně to je divný trochu. Nebo doufám, že je to ta hra. Já vůbec jsem ji nikdy nehrál. Takže nevím, co se bude dít. Ale jako... Bych... Ne. Ne. To je tohle. No konečně. Cože, jo, tady už to znám, ale teď mám sakra kliknout. Konec. Tak jdeme. Co to je za týpka? Čau, jak se máš? No, něco v inventář. Jo. Já to můžu koupit, co máš. Atka. Já vůbec jsem to nikdy nehrál, nevím, jak to funguje, ale udělal jsem z toho pár let's playů. Jsem tak natěšený, protože jsem to nikdy nehrál. Jo, a doporučuju, když to je třeba takhle, tak doporučuju třeba, když se díváte na mobile, tak doporučuju si to dát jako chápete, jako takhle, jako je mobil. No, na výšku. No. Já bych teď dal křížek rovnou. Jak se jako bere ten meč? Nechápu. A tam nemůžu, tam jsou ty krysy. Můžu to dát. Tak jak zůl sakra mám dát? Jak to mám udělat? Jo! Okay. Už ho mám? Ne, nemám, ale jako jak si... No, sundal jsem si brnko. Tohle vypadá divně bez brnka. No, konec. A jak mám jako se vzít ten? Já jsem jako... Čemu se... No, konečně. A jak nemusím bojovat. To je hásk. Normální. Do něj. Pojď. To dáš. Jsi dobrý. A pokud to bude mít míň než... Jo, víc. Pardon. Víc než 28 lajků, nebo zhlédnutí, to je ne. Když to bude mít 20 lajků nebo zhlédnutí, tak
natočím z toho další díl, a to je jenom, kdyby se vám tohle líbilo. U mě. Já si dám tohle. Veliké hnusné. Jo, mám sekérku. No tak asi potřebuji zase ten máč. Takže... Máč. Jak ty meč, jak se zase dává meč? No, tak si musím dát jedničku. Ne, tak nemusím. Tak si dám dvojku, jak si mám dát jako ten... No konečně! Ne, jo, konečně jsem se naučil hrát tu hru. Tak, zabijem ho. A... jde jenom v dalším díle... Dej na to. V dalším díle půjdeme do téhle jeskyně a do těch schodů, ale teď si ulat tohle. Jo, taky. Já bych to za chvilku ukončil, protože i tak se mi přehřívá mobil a podle mě to nejde než ještě na mobile a na tohletu. Jsem už odkryl. Tak ještě zabijem tyhle krysy a pak v dalším díle uvidíme tam, jak to tamhle uvidíme to. Ne, a půjdeme do jeskyně a to vám slíbím. Prozkoumáme tyhle chodby a takže já bych pak prozkoumal ty chodby a tak, jo, takže lusáček, dejte si lusáčka, jak má ten pozdrav konečný, lusáček, busáček, dejte si lusáčka, i když nevím, co je lusáček, tak a jo, ještě si dáme se ještě něco, tak já jako jsem hodnej, tak ještě k pokladu a půjdem a pak už to ukončím, ale já vám chtěl jenom říct, že teď mě zabil podle mě. Jo, ještě si vezmám truhlu. Je bocky, ty. Mám je? Je bocky. Jo, takže se mějte, lusáček, který